Zdraví vás Petra Babče Štěpánková při dalším videu na téma výroba ovocných placek nebo ovocných kůží, chcete-li. V minulém videu jsem vám ukázala, jak se připraví hmota, to znamená, jak si namixujeme ovoce, co všechno do té hmoty dáme. A teď vám ukážu můj postup na můj typ sušičky, což je sušička ABC. Ještě jsou další dva názvy těchto podobných sušiček, Domo a Bielmayr. Jsou to staré sušičky vlastně s těmito platy, které už jsem minule ukazovala. A na tato plastová plata, vlastně na začátku, než tam začnu nanášet hmotu, tak si je musím vytřít, takže si na ně nanesu trošičku kokosového oleje, takže si to teď přímo ukážeme. Já si jenom nastavím foťák, abyste to lépe viděli. Tak, snad to bude fungovat. Tak, mám tady nachystaný kokosový olej, takže obyčejným ubrouskem nebo nějakým štětečkem na olej si takto lehoučce vytřu plato. Takže točením vlastně můžu takto pěkně jenom jemňonký film, jenom aby se mi ta placka úplně nepřilepila. Někdy je dobré si nahřát tu sušičku, ono se potom ten olej kokosový lépe nanáší. Tak a teď už můžeme nanášet hmotu. Mám tady smíchanou hmotu, kterou jsme si ukazovali, to znamená, mám tam semínka, mám tam trochu kokosového cukru na oslazení, tady těch kyselých meruněk a tady tahle várka mi vyjde, nebo tahle dávka mi vyjde na dvě ta plata. A já už jsem si to vychytala tak, že vlastně nanáším ležící velkou, takhle vedle sebe, většinou 10 až 11 těch plných ležic, tak jak mi to vyjde z tohoto talíře, který byl zhruba centimetr až dva pod okraj naplněný tou hmotou, by mě to mělo vystačit na neúplně tlusté placky, spíše tenší placky, které se mi dobře slupují. Samozřejmě pokud chcete, můžete si tu vrstvu udělat i větší. A ukážu hned, jak se roztírá. Na to roztírání zkoušela jsem různé nástroje. Teď už tady ukážu nějaké, co jsem si nakoupila, plastové stěrky, nebo můžete použít silikonovou. Záleží na vás. Mně ta lžíce vyhovuje, protože na lžíci se mi to moc nelepí, ta hmota, a dá se už tím naučeným grifem roztáhnout tu hmotu tak pravidelně, hezky. No, takže ještě ten zbyteček tady můžu někam doplnit, kde se mi zdá, že třeba méně. Tak a tou lžící začnu, protože vím, že mi ta sušička suší více uprostřed, tak začnu dělat větší vrstvu tady uprostřed. Otáčením toho plata docílím vlastně jakoby takové pravidelnější vrstvy. No a teď začnu roztírat, zase otáčím a začnu takto lžící roztírat pravidelně do stran. A snažím se udělat tu vrstvu co možná nejrovnoměrnější, aby se mi na některých částech nepřipíkala víc a na některých třeba ještě nebyla dosušena. No a tak toto vlastně udělám třikrát, si otočím, tak abych rozetřela opravdu tu hmotu až do okrajů, pěkně pravidelně. Když se mi zdá někde, že je to míň, tak se tam vrátím a tam, kde vidím, že mám víc té hmoty, tak si odeberu trošičku tou lžíci. Jde to docela dobře, když se naučíte odhadovat zhruba to množství a roztíráte takto pravidelně. Tak udělám hned tu druhou, ať to můžeme dát sušit. A můžete si to dělat klidně i na té sušičce, ono je to možná i lepší, že se to lépe otáčí. Takže já to teď rychle jenom udělám a dáme placky sušit. Ještě ukážu, které pomůcky můžete použít, takže kromě lžíce je to prostě stěrka silikonová nebo plastová. A když víte, že vám ta sušička
musíte si to prostě vyzkoušet a když víte, že vám ta sušička třeba suší na některých místech víc, na některých míň, tak si přizpůsobit i tu hustotu, i tu vrstvu hmoty, kterou tam vlastně dáváte. Když máte naplněna všechna plata, tak se sušička vlastně zapne. Já ji dávám, mám tady vlastně termostat na 3 stupně teploty. Takže dávám tady ten střední stupeň. To znamená, když to takhle ukážu, tady mám jedničku, dvojku, trojku, dávám na 2 a tady si potom nastavím dobu, na kterou chci, aby mě sušička sušila, bez toho, že bych ji musela kontrolovat. Když jsem doma, jak jsem už říkala, tak si ta plata i přehazuju trošičku, protože mi suší více ty spodní než to horní, takže můžete to prostřídat. No a za zhruba pět hodin mám usušeno. Pokud zkontroluju a ještě jsou tam, dám-li nějakou větší vrstvu, jsou tam ještě nedosušená místa, tak to klidně nechám ještě na půl hodiny, na 3/4 hodiny znovu dosušit. Případně pokud jde plasta sloupnout, bez toho, že by se mi nějak potrhala, tak ji otočím a ještě nechám dosušit tu spodní část, aby byla úplně suchá. Záleží také na vás. Placky se nemusí sušit úplně do sucha. Někdo to suší až úplně do tvrdá a náme si to do sklenice. Já to suším tak nějak, aby ty placky byly ještě pružné. Tady mám placku na ukázku, jo, takže aby se s ní dalo manipulovat, aby se dala stočit do ruličky, jak ukážu potom v tom posledním vstupu, což už budou ty víceméně usušené hotové placky. Tak, doufám, že se vrhnete do práce a že budete mít také takovou radost z těch výrobků, jakou mám já a mý kamarádi, když je jimi podaruju. Tak, děkuji vám za sledování a těšte se ještě na třetí video, třetí díl. Mějte se hezky, ahoj!